Imagina, Dara. Další povinná výbava svářeče jsou tyto kleště. Když svařuju, hubice je horká, tak ji můžu krásně sundat, abych si nespálil prsty. Tyhle ty vrchní, ty špičatý čelisti jsou na čištění hubic, takže když máte hubici zaprskanou kuličkama, tak jednoduše do toho strčíte ty čelisti, pootočíte a kuličky vám vypadnou. Na povolení průvlaku, jo, takže já si tím krásně povolím průvlak. A taky samozřejmě dotáhnu. Pak samozřejmě naštípání drátu. No, God, please, no! No! No a to je tak vše? Jsem vás hodně zklamal, protože mě strašně moc lidí napsalo, ať udělám reakci na video ohledně napájení LED diod a vysvětlím to, ale já to dělat nebudu, protože za mě to vysvětlil Kuba64, Dir90 má video, odkazy budou v popisku videa a tady možná, pokud se mi to podaří, tak vám to dám tady do karty. Krásný test udělal TO220, to je třetí youtuber, který udělal naučné video o LED diodách, a ten stavěl 400W LEDkový reflektor. On to ukázal skutečně pro amatéry, jak si udělat proudově napěťový zdroj. No a ptáte se, jak jsem to udělal já, protože mnozí z vás vědí, že já mám LEDkový softbox, což má málo youtuberů. Abyste věřili, že i já jsem něco dokázal. To je teda rozpracovaný projekt, proto o tom není video. Je to klasický kryt na běžný softbox, akorát, že se zde nachází chladič z procesoru, můžete vidět, a na něm je výkonný 50W čip. Zezadu můžete vidět ventilátor potom po těch skoro 2 letech provozu, protože mám asi zhruba 2 roky ten softbox, můžeme vidět, že je to celkem zaprášené. Jo, zde se chytají trochu pavučiny, takže by se to asi dalo vyčistit stlačeným vzduchem. Nevěděl jsem, jak to pořádně uchytit, on tam drží celkem sám, protože vevnitř jsou takový výstupky originální, do kterých zapadala taková bobínka. Zapnutí do elektriky, normálně softbox svítí plným výkonem. Začne se točit ventilátor. Ventilátor se si reguluje otáčky podle teploty a nedovolí čipu se zahřát na víc asi než 50 stupňů Celsia, což by mohlo poškodit tu vysoce kvalitní LED diodu, která je v tom použitá. Není to opravdu levná LED dioda z Číny, je to kvalitní LED dioda s super vlastnostma s TME. Bohužel odkaz nemám, ale světlo je z toho prostě krásný, můžeme vidět, že tady nám to normálně klasicky osvětlí. Není v tom blikání, nevidíte nic. Jo, vidíme nádherně můj pracovní nepořádek. Tady vychází tenhle kabel, jedná se o spotřebič 2. třídy, tady je použitá krbička, kterou jsem dostal. Jsou zde 2 průchodky. Před obsluhou si vypněte zařízení z elektrické sítě. Jedná se teda o zdroj Meanwell HLP60H-36. To znamená, že se jedná o zdroj, který má parametry 36 V, 1,7 A. Proč jsem zvolil správný zdroj, tak si ukážeme následovně. Zde se vlastně jedná ještě o napájecí zdroj ventilátorku, který je na 12 V. Jedná se teda o 7 V zdroj, aby ventilátorek moc nehučel. Je to nabíječka z Nokia. Opět spotřebič 2. třídy, takže žádný problém. I tento zdroj je spotřebič 2. třídy. Pokud se podíváme tady nahoře, vidíme zde 2 nastavovací prvky u tohoto zdroje. Tak je označen jako OVP. To značí Over Voltage Protection. V překladu ochrana proti přepětí. Nebo překročení napětí. Zde dole, to bohužel není vidět, protože je to zatavený, ale tento trimmer dole nastavuje žádaný proud LED diodou. Z tohoto zdroje vycházejí normálně 2 vodiče do LED diody a 2 vodiče, a určitě se ptáte, na co jsou,
Tak toto, tento zdroj je trošku dražší. Stojí asi 700 korun. Určitě se ptáte, na co jsou tyto dva vodiče. A tyto dva vodiče slouží k připojení regulace. Můžete zde připojit PWM regulátor, regulátor odporový 0 až 100 kOhmů a regulaci napěťovou 0 až 10 V. To vše můžete připojit pouze na tyto dva vodiče a můžete všemi běžně užívanými standardy ovládat výkon té diody. Co se to nejčastěji dá využít, je na nastavení jasu. Ale zároveň, pokud například stavíte venkovní LED reflektor, konkrétně třeba u těch čínských, co si koupíte za 200 na AliExpressu a pak se divíte, že za půl roku nesvítí, tak pokud prodáváte profesionální řešení, například LED pouliční svítidla, tak na tyto dva vodiče připojíte termistor, který monitoruje teplotu tohoto čipu a na základě změny teploty snižuje jas diody, aby udržela teplotu v rámci dlouhé životnosti čipu. K tomu se dá využít tento zdroj a tohle prodlouží životnost mnoha reflektorů, protože pokud vám nachladič od LED diody, od LED reflektoru, od pouličního svítidla začne svítit sluníčko a světlo bude svítit, což se normálně stává při testu pouličních osvětlení, nebo například pták vám tam postaví hnízdo, nebo se vám to zapráší ve fabrice, venku, zapadá listím, cokoliv, tak se LEDka neúčinně chladí. A proto tam je ten termistor, když se zahřeje, sklesne svítivost, to znamená, že klesne výkon diody a tím pádem i odpadní teplo a dioda má dlouhou životnost. Tímto asi myslím, že moje vyjádření ohledně LED reflektoru stačí. Rozhodně se používá proudový zdroj a pro ty, co tvrdí, že napěťový zdroj ochrání diodu, pokud diodě umře nějaký řetězec LED diod, tak ta dioda nesplňuje podmínky a je na vyhození. Ale tenhle zdroj toto dokáže ošetřit, protože vy si tady nastavíte overvoltage protection, kterou mám nastavenou já. To je maximální napětí na diodě. A pak si nastavíte akorát proud. To znamená, že pokud má dioda větší napětí než nastavený, tak se reguluje ohledně napětí. Ale pokud ho vlivem třeba zahřívání PN přechodu sníží, tak přejde do regulace proudové pomocí nastavení tohoto trimru a je nastavena na žádaný výkon. Já ho mám snížený, protože ke konci charakteristiky LED diody nedochází takovým změnám jasu a prodlužuje to životnost LED diody. Já si myslím, že na tomhle softboxu jako první umře pouze tento zdroj. Zároveň bych rád zakomponoval teplotní ochranu rovnou do čipu, ale já používám ventilátorem řízenou ochranu a v případě, že by se roztočil ventilátor nějakýma nadměrnýma otáčkama, což slyším, účinnost diody je zhruba 10-12%. Berte to tak, že dioda všechno, co přijme z tohohle zdroje, vytopí a jenom malá část přechází do světla. Dioda je neúčinný zdroj, proto topí. Proto tady máte takový chladič, takže musíte vždy počítat s tím, že pokud se jedná, jako v tomto případě, o 50W LED chip, dochází k 50W ztrátě na té chladiči a tu musíte odchladit. A nějaký fórový chladič z LED reflekturku, to vám vůbec nic neuchladí. Podívejte se, jak je tady masivní chladič a ventilátor, aby na tomto 50W chipu byla dodržena výrobcem stanovená teplota pro dlouhou životnost tohoto LED chipu a samozřejmě kvalitní parametry, protože vám pak degraduje luminifor, degraduje vám samotný PN přechod a dioda vám odejde. Jo, takže doufám, že se vám video líbilo. Rád bych poděkoval všem svým členům, přibyl mi zrovna novej, takže pokud se chcete taky někdo přidat, můžete, nebránit vám v tom a rád bych poděkoval všem miliamperákům, jejíž seznam vyjde zde, protože si jich nepamatuju a nerad bych jí jmenoval neúplný seznam. Co k tomu víc? No, doufám, že vás video pobavilo. Chtěl jsem ho udělat zábavný a ne hejterský, a nebo tak. Jenom jsem vám chtěl ukázat moje řešení. Koukněte se určitě na kanál Teo220. Dám vám sem video, takže tady bude video od Teo220, tady budete mít video od Dir90 a zde máte video od Kuby64. A pokud chcete koukat na moje videa, která nejsou tak kvalitně naučná, tak se můžete podívat i na nějaký z mých videí, který by mohlo třeba vyjet tady.